Je tady zaměstnanec Homer Simpson? Řekl bych, že někde lítá. Ano, předsedá v Ženevě konferenci o jaderném štěpení. Jo, to by mělo zabrat. Au, ta včela mě píchla do zadku, hele, jak mi natek. Homer, tohle je přesná replika vašeho pracoviště. Nyní budeme simulovat jaderné štěpení v sektoru 8. O čem to sakra mluvíte? Co mám dělat? Co mám dělat? Proboha, řekněte mi, co mám dělat. Jen klid, je to jen simulátor. Nic se nemůže stát. Tak budu na blin mačkat knoflíky a je to. Ach ne, to snad není možné. Vemte mě sebou, pane, jsou tam 2 místa. Chci si dát nohy nahoru. Listvo musí být zničeno. Polední pauza. Nechápu, jak se to mohlo stát. V tom voze jaderný materiál nebyl. Dobře, dobře, je čas na úplatek. Takže